Dobrý den! V tomto videu vám ukážeme, jak na zapojení ventilátoru Vents 100 LD bez časového doběhu. Před instalací se ujistěte, že je přívod elektřiny vypnutý. Svorkovnici si vycvakněte z konstrukce ventilátoru pro pohodlné zapojení. Oba šrouby na svorkovnici vyšroubujeme, čímž se nám uvolní západka kabelu. Následně pokračujte zapojením modrého kabelu do levé zdířky. Poté, co kabel zapojíte do svorkovnice, šroub utáhněte. Stejným způsobem pokračujte i u zapojením hnědého kabelu. Nyní již můžete pustit přívod elektřiny. A je to. Ventilátor je plně funkční a připravený k práci. Děkujeme za zhlédnutí videa. Pokud vás zajímá více tipů ze světa vzduchotechniky, nezapomeňte dát odběr tomuto kanálu. Produkt uvedený ve videu naleznete na stránkách ventishop.cz. Jsme Ventishop, vše pro vzduchotechniku.